Ahoj, dneska si vylosujeme, nebo spíš vybereme číslo 16. Tože losovat to nebudeme, ono už je tady připravený. Ne, to je 18. Tady je ta 16. Jsem se trošku přehmátla, že naše 16. nám připravila dnes téma bandy. Za mě se stal už expert pyrotechnik. Do té doby jsem tu svíčku ani nemohla zapálit. A teď tři naraz. Ha. No, přátelé, takže bandy. Co já vám tady o tom budu vykládat? Nic moc. Zkusme si jenom teoreticky říct pár věcí. Bandy automaticky vznikají během praxe díky dechu do hrudního koše. To znamená, když budeme dýchat do břicha, tak nám tam ty bandy se zapojovat nebudou. Bandy jsou důležitou součástí každé asánové praxe. Takže banda jako taková, to jsem ještě neřekla, je energetický zámek. Uzamče v nás tu energii, ona se v nás kumuluje, různě nás nabíjí. A proto je ta yoga, ta asanová praxe tak hodně specifická. Když už se dostaneme tou praxí dál, tak všechno se bude odehrávat na té energetické úrovni. To si potom třeba budeme povídat ještě během drští. Takže to, co se pak děje, není tak ani fyzicky, jako spíš důležitější to, co se děje uvnitř. A aby se to uvnitř dělo, je důležitý dobře dýchat. Takže pojďme si dát takový pár tričku, nebo spíš pár pozic, kde si to budete moc navnímat, protože ty energetické zámky jsou opravdu jemnohmotný a nejde s nimi pracovat, jakože vám řeknu, chyťte si bandy nebo zapněte pánevní dno, protože nic takového to není. To je zase nějaká fyzická praxe, že zatáhnu pánevní dno, ale to, co se opravdu během těch band děje, je, že se to tam stane samo. Vy se nemusíte soustředit na to, že zatáhnete pánevní dno a teď tam držím tu bandu až do konce. Naopak, ta asánová praxe by měla být lehká, volná a všechno se to tam děje právě s tím dechem. Takže dech je velmi důležitý. A aby se nám tam ty bandy aktivovaly sami, tak je důležitý dýchat nahoru, do hrudního koše, ne dolů do podbříšku, ale pěkně vzhůru. Takže si to můžeme zkusit, nejdřív ten dech a pak si zkusíme dvě, tři pozice. Takže zkusme se posadit, tak jak sedíte, jakkoliv, a dát si třeba jednu ruku na hrudník, jednu na břicho a pozorovat, kam dýcháte. Když zjistíte, že dýcháte do toho břicha, tak zkuste ten dech vytáhnout víc nahoru do hrudníku. Už tam automaticky zapojuju dech ujjayi. Dech ujjayi a bandy patří k vinyase, to je taková svatá trojice. Když se mi podaří dýchat do toho hrudníku nahoru a už nedýchám tolik do té spodní ruky, můžu si vyzkoušet z boku na žebra. Jako bych měla v ruce harmoniku, snažím se roztahovat všemi směry. A vnímám, jak se mi pod těma dlaněma ty žebra skutečně hýbou. Můžete zkoušet jakkoliv dlouho. Na třetí fintíček, jednu ruku na podklíční kost a druhou ruku ze zadu, mezi lopatky. Takhle. A zkoušíme při tom dechu vnímat, jestli se hýbe oblast mezi lopatkama a jestli se hýbe tady ta podklíčková oblast. Zkrátka, jestli se naplní vrchní horní laloky plic. Ono to ze začátku nepůjde úplně stoprocentně, možná se to nebude hýbat vůbec. Všechno to se tou praxí pomalečku dožene. Plíce se probudí, otevřou, naučíte se s nima pracovat. Takže ten dech do toho hrudníku nám aktivuje ty bandy. Co to je? Ten pocit, když se vám zapojí bandy,
vám nevysvětlím, to si musíte každý sám ve své praxi navnímat, ale moc hezký příklad je třeba v psovi s hlavou dolů. Takže pojďme všichni do psa. Někdo to zná jako střechu. I proto jsem dneska tak lehce oděná, abyste viděli, že v tom břiše se opravdu něco zapojuje. Já si to možná ještě trošičku sundám níž, abyste viděli, že to břicho skutečně zapadá dolů. Dovnitř. Ale zapadne tam, aniž bych ho já vtahovala, zapadne tam skrze ten dech. Takže když si dáme psa, budeme dýchat do hrudníku se zvukem ujjayi. Vzniká nám lehký podtlak v podbříšku, aniž bych ho tam zapojovala. Aniž bych držela bandu nebo aktivovala pánevní nohu. Všechno se to tam děje v tom dechu. Je to velmi jemná praxe, možná bude chvilku trvat, než si to navnímáte, nacítíte. Kdybych dýchala do břicha, tak to vypadá takhle. A do hrudníku. Cítíte takový mírný podtlak v téhle oblasti, kde se aktivuje mulabandha a trošku pod pupíkem Uddiyana bandha. Když budete dýchat do toho břicha, tak ty bandy prostě nemají šanci se tam dít, prostě se to nestane. Velmi hezký přechod je přechod z psa s hlavou nahoru do psa s hlavou dolů, kde pro mě vlastně bylo úplně poprvé, kdy jsem pocítila, co ty bandy jsou a co to vlastně znamená. A opravdu se to tam děje samo. Takže pokud znáte ten přechod a umíte ho, tak pojďme na to. Fígo v tom přechodu je, že musíte jít přes špičky, ne ty špičky přehazovat. To je ten moment, kdy se tam ty bandy udějí. Takže to pojďme ukázat. Takže zkuste se teď mrknout na ty moje špičky, co oni tam udělají. Takhle jo, takhle ne. Je důležité, aby šly obě dvě nohy zaráz, takže se nejdřív začnou zvedat paty a pomaličku se to přes ty prsty přehoupne a v tom momentu, kdy se to přehoupne přes ty prsty, se vytahují boky nahoru a krásně zase pocítíte v podbříšku takový podtlak, takový zdvih v podstatě, takový pocit, jako když máte zašpuntovaný lavor, umyvadlo a taháte teď ten špunt jakoby ven, jakože chcete pustit tu vodu, ok? Tak nějaký takový pocit v tom podbříšku. Pokud máte sílu, pojďme zkusit ještě tři. Ještě. Pokud už sílu nemáte, zůstaňte psovi s hlavou dolů a dýchejte. Zkuste, sdílejte se mnou postřehy ze své praxe, jestli tam vnímáte podtlak nebo že se tam něco aspoň trošku děje. Zkuste si to párkrát, zkuste to pár dní za sebou a v té praxi si to navnímat, jestli se mění i ta praxe, co se děje a jak se v tom cítíte. Takže já doufám, že vám to ve vaší praxi trošku pomůže, že vás to posune třeba někam dál a budu se na vás těšit zase zítra. Thank you.
Já ho rychle zapálím. Uděláme tam střih. Prdíš, nezapálím ho. Panika! Nikdo nám to neřekl. Klasicky.